Ty vole. No, jelej. Až tam můžem zajít pod led. Jsou mokrej. Jak to vypadá? Paráda. Naprostá paráda. Už se těším. To je můj vánoční dárek. To je nejlepší, co může být. Holky, pojďte za náma do vody, pojďte, je teplá. Počkej, pojďte. Teď vidět, že dím, je na tom ledě zima, vole. No je, no, ještě do vody. Tyve, je to náhle, no? To je neúžité. To je sen. A to je nejlepší. Příroda. Děkujem. Nás odříznou tu řehu. Kdyby jak ženu. Na ženu je do záběru. Teď máš krásný záběr. Kačenky! Moje kačenky! Už je necháme na pokoji. Ať nás nikdo nezavře. A tady ty krápníky, dívej. Víš to? Jo. To je nádhera. Jo.
6-minutovku na sedlo. No, děkujem, přírodo. Raz, dva, tři, čtyři, pět.